tak my jsme se s tím měli, že to bude těžký zápas, co se taky potvrdilo. V zápasu jsme stoupili, bych řekl, docela dobře, škoda teda druhý třetiny, to se nám vymkla trošku. Konec zápasu zase docela dobrý, akorát podle mě trošku zbytečně vyhrocený až konec utkání. Ale jinak za mě docela dobrý zápas, 3 body si odvážíme, takže za mě spokojenost. Tak dnešní zápas jenom dopředu na to, že jsme hráli s prvním týmem tabulky, byl celkem slušný, ale obdržet celkem 10 gólů je moc. A proto dneska odcházíme bez bodu, přesto zápas hodnotíme kladně a doufám, že kvalitní výkon zopakujeme příští týden v Teplicích a bude to za 3 body.